Ahoj, děti. Na straně 27 jsme již u čtvrtého cvičení. Prosím, samostatně si přečtěte zadání. Přečetli jste. Počítej, řekni, jak spolu souvisejí trojice příkladů pod sebou. Tak se na něco podíváme společně. 10 minus 4 rovná se 6 pozor, 20 minus 4, je tam tohle, ale je to o desítku víc. 16, 30 minus 4, 26. 11 minus 2, přes desítku nebo zrovna, 9. A teďka 21 minus 2, ano, správně, říkáte 19, 31 minus 2. Ne 19, 29, 29. Kontrola máme správně, tak ty další tři sloupečky už vypočítejte samostatně. Za chvíli se vrátíme. Přerušte si video. Děkuji, tak řešení. První sloupeček 6, 16, 26 a druhý sloupeček 9, 19, 29 jsme vypočítali společně a teďka ty tři sloupečky, které máte vy. 12 minus 8, 4, 22 minus 8, 14, 32 minus 8, 24. Ve sloupečku předposledním 7, 17, 27. A tady znova 7, 17, 27. To by bylo asi všechno hodně jednoduché. A my se podíváme tady na interaktivní cvičení. Tak, příklad, výsledek. Ano, dál. 24 minus 5. 19, 31 minus 5. Řekněte si, kterým příkladem si pomůžete. 26. Pozor, celá desítka pryč. 19. 22 minus 2. Nebudeme vždycky přecházet přes desítku, některé příklady jsou opravdu jenom obyčejné. Ale tady pozor. 25 minus 9. 16. 32 minus 3. Ne, 19, 29. Výborně, zvládli jste, takže jsme vypočítali 4 cvičení a můžeme se pustit do závěrečného pátého cvičení.